Krásný večer lidi, hele, prostě stream, jo, jako neřešte, co je za den, neřešte, kolik je hodin, jo, ale prostě máme tady stream, protože Call of Duty a tak dále, Michale, já tě zdravím a mám tady nějaký věci, které s vámi potřebuji probrat. Chviličku počkám, jestli ještě pár lidí nepřijde, jak jste se měli, mimochodem. Aleši, čau, Aleši, hele, jako... Kde mám hity, ty vole? Já nemám hity, ne, to je panika. Dobrý, plná krabička, tak tady. Aleši, zdravím tě. Lidi, jak se máte takhle? Co je dneska? V pondělí. Dneska jsem se hrozně nasral v práci, jako úplně. To byl dneska tak painovej den, jako že jsem jako nemohl, ty vole. To bylo úplně hruzostrašný, ty vole. Fakt se mě vůbec nic nedařilo. Všichni dělali všechno pro to, aby mě nasrali, prostě jako opravdu šílený, ty vole, naprosto šílený, ty vole. Šmoulo, čau, jsi doma sám, ty vole, tak jako Beruška to šla spát, ona se napřed chtěla na něco dívat v televizi. A pak mě řekla, že na to kašle, že jde spát, jo, takže díky tomu jako můžu streamovat, jo, prostě. Není to jednoduchý, protože stejně jako dneska udělal coming out Staroida, jo, prostě, že je pod pantoflem, tak já teda úplně ne, ale chápeme se. Se úplně děsím toho, že nikdo nic nepíše, ty vole. Přestože je tady Bária, je tady Emed, Jakub Fuš, Lukele, ty vole, Vlatec, prostě Halloween Jack, Bednář z bleble. Lidi, já totiž vám něco potřebuji říct, tyve. Já vám něco potřebuji říct, tyve. A mám z toho takový jako, mám dilema, jako. Mám takový dilema, jo. A možná jste někdo viděli moje dnešní video o Topolánkově kandidatuře. A možná jste si někteří všimli, že z toho mám tak trošku radost, jako jo. Že jako z toho mám teda ne trošku radost, ale že z toho mám kurevsky hodně radost. No a tak mě jako napadlo. Celá Praha zasekaná, no ty vole, jako hele, to ti řeknu, že sice Olomouc zasekaný nebyl, ale ty vole, to fakt jako dneska mě to sralo se. Hele, ráno ty vole, mě volá šéf, ne, a ptá se mě jako, hele Pavle, potřebuji vědět, kolik bude ta fakturace, ne. A teďka já jsem byl ještě takový jako rozespalý, ne, tyhle. Tak já jsem mu prostě řekl, bude to těch 18 milionů, jak se plánuje. A já jsem mu řekl, jasně, bude to 18 milionů, tyhle. A teď jsem si to vůbec neuvědomil, protože on řekl tu větu, jo, prostě, hele, bude to 18, jak se plánuje, a já jsem z toho naplánovaný je 18, to dodržíme, ne. No jenže teďka mě se tam za poslední 4 měsíce změnily některé věci, a já jsem prostě avizoval, že to nebude 18, že to bude 13, jo. A já jsem teďka myslel, že se mě ptá jako na tu 13, jo. A já si nepamatuju čísla, já si nepamatuju prakticky nic. Takže mě volá úplně za hodinku zděšený finanční ředitel a Pavle, ale když jsme se domluvali, že to bude 13, a já jsem říkal, no však jo, 13, a teďka ve mně prostě hrklo. Já jsem říkal, ty vole, já jsem říkal 18, ty vole, ne. Tak jsem mu posílal SMSku, že se teda hrozně omlouvám, že jsem kretén, jo. No prostě, a tím to začalo a od toho se mě prostě všechno sralo, ty vole, úplně všechno, ty vole. Takže takový krásný den jsem já dneska měl, jako jo. Prostě na stavbě všechno na prd, jako jo, to prostě úplně fakt všechno špatně, to je všechno špatně. No nicméně, hele, Topolánek kandiduje, to všichni asi víte, jo. Sesbíral nějak podpisy, protože šťastné pondělí, Lukele, no, ty vole, jako to, mimochodem ten Šídlův pořad je naprosto úžasný, jako jo, naprosto úžasný. A když jsem točil ten v vozovkách jako hejt na toho Hlavatýho, tak jsem netušil, že on jako měl předtím tady takovýhle videa, kde psal, kde mluvil o tom, jak chce být ten poslanec a tak, jako jo. To jsem vůbec ani netušil, ty vole. To
To je fakt jako hru, to je hrozný, to je hrozný. A jdem dál, to není podstatný. Sere pes na hlava, tyjo. Není tady stejně Pierce, tak nemám se do koho opírat. No a lidi, já jsem uvažoval o tomto Polánkovi. A jak jsem vám říkal, tak já vlastně od... já mám práci do prosince, ne? A od ledna si beru tak, jakože prostě si chci odpočinout, takže od ledna budu bez práce, jo? A hodlám jako... Nehodlám hned tak začít znova jako pracovat. Prostě chci si fakt odfrknout, protože totálně vyhořelej, prostě jsou úplně v prdeli z toho, ne? A tak jsem si říkal, že bych prostě tomuto Polánkovi jako nějak jako nabídl, jako jestli nechce prostě pomoct, jo, já nevím, tam něco, prostě nevím, nevím co, ale prostě něco, že budu mít leden volnej, tak jako jestli nějaký něco prostě. A pak jsem si říkal, že jestli by to nenarušilo tu moju integritu, kterou si pořád nějak tak myslím, že mám, jako jo. I když teda lidi píšou, že jako prostě jsem úplnej debil tady v tomhle a že ODSK, jo, ale tak jako jo, OK, mám ji rád. Takže zhruba takhle uvažuju. Takhle prostě uvažuju a jsou z toho takovej jako... Protože fakt jako na rovinu vám řeknu, že to je člověk, který by mě nevadil na prezidenta. Jo, fakt by mě nevadil. Jo, a měl bych asi z toho radost, protože je to politik a svým způsobem je takovej prostě... Přijde mi cajk, jako když to řeknu blbě, to Polánek mi přijde jako očkovaný běloch, no. Michale... Jo, hele, ty, jako já vůbec nevylučuju to, že tento Pol je schopný mu dát tu milost. Já vůbec to nevylučuju, jo? Ne, nebo respektive, jestli se začne zase projednávat to... Jestli se vlastně přijde on to dál k nějakému dovolání nebo něco, tak on nejen, že může mu dát milost, ale on mu klidně může zrušit to trestní stíhání. Jo a jako upřímně, já si prostě, jo, jako, já nevím, no, jako já si tady v tomto, já nevylučuju, že si ten Dalík řekl o ty prachy a já zase nevylučuju, že si o ně neřekl. Jo, to je prostě tvrzení proti tvrzení a to je, já nevím, no, to je takový, jako nejsou na žádné straně. Jo. Ale je jasný, že Dalíka prostě zavřít museli, že jo. To bylo v celku jasný, no. Odsoudit, jo, protože to prostě tak muselo být. Šmoulo Nešiko, voliči ODS jsou napůl pro Fialu a napůl pro Klause mladšího a ne pro Topolánka. Hele, ty bláho, já si myslím, že tohle vůbec není o voličích ODS. Jako fakt to si myslím, že prezidentská volba vůbec není o voličích ODS. Jo, fakt jako, že tady ta partajní volba bude úplně jiná, jo. Dneska bych řekl, že Zeman získal šíleně skvělýho podporovatele a to je Okamura, jo, to je prostě úplně, to je úplně úžasný. Pro Zemana teda, ne pro nás, ale nebo pro mě aspoň, jestli můžu mluvit za sebe. Takže, nevím, mě ten, já si nemůžu pomoct, jo, ale prostě Topolánek je politik. Topolánek byl dlouhý léta v politice, ví, jak funguje politika, Topolánek ví, jak funguje svět, jako prostě pro mě je to, pro mě dobrý, jako pro mě dobrý, jo. No, Michale, no, tak jako zatím ten Zeman je v celku, jo, a já nevím, jo, ale prostě představte si to druhý kolo, jo, představte si druhý kolo, Zeman versus Drahoš, jako, fakt máte pocit, že jako vyhraje Drahoš, že jako ten Drahoš jako osloví, že ten Drahoš osloví
já jako sorry, ale já ten pocit nemám, lidi. Já ten pocit nemám. Ale dáme si aspoň, když už mám tu hru, jo, tak si dáme si aspoň tu hru jako tak, aby byla tak jako, jo. Asi takhle. Jo, a mě prostě... Jo, to je prostě... Jo, jako dovedete si představit, jako představte si debatu na české televizi nebo na Nově, kde bude sedět Drahoš, Horáček, Fischer a Topolánek. Jako tak představte si, kdo na ty lidi hele, Šmulo Nešiko, já si myslím, že přirovnání Drahošek Andrejovi Kiskovi je teda nemístný, jo? No, já si jako Filipe Fuši pořád si nemyslím, že bude dobrý prezident, ale je ten prezident, který ho dokážu volit, no, jako, jo, který ho v tom prvním kole jako jsou schopné prostě tam zvolit, protože jako já jsem, a když jsme se o tom v ten pátek bavili, tak já jsem říkal, že mám jako fakt vážný problém, jako mě ty lidi neoslovujou, mě absolutně neoslovuje Horáček, jo, mě absolutně neoslovuje Drahoš, jo, jako nic, jako prostě nic, jo, a jako, jo, a Topolánek je člověk, který mě prostě, který jako, jo, já neříkám, že bude dobrý prezident, jo, ale... Já jako fakt nechci, aby to byl Zeman. Jako, fakt to nechci, jo, a přijde mi to, že, jo, jako, jo, Topolánek není Schröder, jo, Topolánek není Nejedlý, jo. Jako já, když jsem to házel teďka o té poslední volbě tomu Schwarzenbergovi, který mu jsem aj poslal prachy, by the way, v tom týdnu před volbama, tak jako prostě, tak to nebyla jako volba, z který bych měl radost. Jo, opravdu ne. Opravdu ne. Já si teda pořád si myslím, že je velká šance, mám teda pustit mají tu hru, že je velká šance, že ten Zeman bude zvolený, no, jako to si teda myslím, no. Hele lidi, tak dáme chvilku a když tak jako, jo, prostě něco. Na YouTube mám jen zvuk. Ty vole, si děláš srandu. Ne, ty vole, na YouTube mám i obraz. Teď se dívám na YouTube a mám tam obraz jak víno. Něco je asi s Todinkou u tebe, blbě. Normálně, krásně, živě to jede. 23 lidí mě sleduje na YouTube. Dokonce dneska jde i vybrat nastavení, no tak to je krásný. Na Twitchi to je úžasný. Já to nechápu, tu logiku, že někdy to jde, někdy to nejde, já nevím. No a každopádně souhlasím s Filipem, že je škoda tý přímý volby. Tak nic lidi, jdem na to. Máme plno práce, musíme vykopat nácky z Evropy a pravděpodobně se mrknem do nějakého koncentračního tábora. Co jinak může být Dead Factory, jo, továrna na smrt. Zkusila si otevřít oči, ale ty jsi zlý, ty jo. Včera šla taky, no, já mám pocit, že předevčírem někdy nešla. Tak jdem na to. Ty vole, to, proč to dělám tady tohle?
Your orders were to take the hotel, not evacuate civilians. On nás prcá za to, že jsme posledně zachránili tu Merkelovu, ty vole. Last time I checked, Turner was in charge, not you. Is he making the calls now? No, sir. It was my call. It's on me. It's on both of us. Yeah, well, right now, the last thing I should be worried about is if two of my best men can follow orders when we're on the verge of the biggest operation of the entire war. Let me remind you, this is the spearhead of our final drive to the Rhine. Got a whole damn forest to clear so the convoy can get tak through. Jestli toto je so from this point on, I'll accept the hrod o štěpu, tak to jsme teda pěkně vprdeli před tím ready to move out. No mimochodem, Zeman dneska vypadal dost dobře na tom, jak měl ty, jak mu tam donesla ta jeho ty podpisy. Tak musím teda říct, že vypadal... Lukele, Watch Dogs mě teda vůbec nenatchli. Ty my jsme táta? All right. I could use another cup of Joe. Ero, to se prostě nedá počítat. Jako to fakt jako mě samotného, mě sere, že tady v té hře není dead count, jo? Jako jo, proto si myslím, že by bylo velice zajímavý jako. I'm sorry I waited to tell you about the baby. I tried to the day you were shipping out. The day you took my picture. Everyone gather around. Ukaž. Tak jako nemáme špatnou holku. No, Filipe, já nevím, ty vole. Jako OK. Zní to dobře. Our mission is to take Hill 493. Whoever holds the hill dominates the valley. For lesser men this task might seem insurmountable. But our division boasts a proud history of firsts. In World War I, we were first to hold off a German attack. First to launch a counteroffensive. First across the Rhine. Nothing has ever stopped us. Nothing ever will. Lieutenant, tell them what we're all about. V té první válce jsi byl taky Davisy, co ty vole? No mission too difficult, no sacrifice too great. Duty first. I can't hear you. No mission too difficult, no sacrifice too great. Duty first. To znamená, že Daniel zase bude dopředu, jo, ty vole. To znám tady tyhle keci. Duty first. Back to the old meat grinder. Amen, brother. We move out in five. No, jsme v táboře. Hey Daniels, can you do me a favor and bring some chow over to Willis? Ne, jídlo si brát nebudeme. Podíváme se, jestli tady není nějaká memorabila. Protože to už nějako sere, že jsme žádný už dlouho nenašli, ty vole. Neskováváte něco ve stanech, šmejdi? Tak ne, no. Pře mě je jasný, že jakmile si vezmu to jídlo, tak začnou padat minometní granáty, ty vole. Takže ne, já se nenechám nachytat. Trošku mě teda děsí, že máme M1 karabinu, jako. Aha, a Navi Colta, super. Hele, neuděláš tam nějaký vylepšení? Ne, asi ne. Baseballku, ty vole. Že bychom měli jako secondary baseballku? To zní dobře. Tyba, proč tady nejsou žádný memorabily? Tyba, tak na tohle budeme útočit. Ty vole, na ten kopec, jo? To jste se posrali, ty vole. Paráda, vole. No, Storinko, dneska jsem viděl ten. Dneska jsem viděl trailer na další díl 50. odstínů, jako... Nevím, jestli se mě podaří to před Beruškou zatajit, asi ne, ty vole. Nemůžu tam? Tak ne, no. Jo, to bude super. No, tak jako, víš co, tak jak... Všichni dobře víte, že jsem jako master sniper, jako, takže já potřebuji nějakou prostě...
Jako to vysadkářský německý, jako to není špatný, no. Ty vole, tady fakt není žádná memorabila. Poser, ty vole. Jsem se asi mohl třeba podívat na internetu, že? Kde jsou ty memorabily. Lenko, čau! No což, tak si jdeme pro ty minometní granáty. Hey, bud. It's a hot meal. You got it. Much appreciated. He's overlooking the valley. Co? Jo, pojď. Co si děláte, prdel, ty vole. FG-42, přesně tak, Aleši. Přesně to jsem myslel. Ty vole, tak nejenom, že tady jako vykopávám všechny dveře, ale ještě jim budu nosit žrádlo? Vod? Chceš jídlo? Compliments of the chef. Only the finest, eh? Ty vole, donášková služba, ty mě poser, ty vole. Jo, přesně tohle jsem nechtěl vidět. Jo, tak na tenhle kopec půjdem. No jo, tak jdeme umírat. Hele, Lenko, to si nic nedělej, já tady týhle hře prakticky taky nerozumím, je to úplně jednoduchý. Někam běžím, oni mě zabijou, a když se to po 20krát zopakuje, tak se mě podaří proběhnout. Jasně, ty vole, nás 10 proti tamten dělům, jo, to je vynikající nápad, ty vole. Ještě, že máme toho plukovníka, který nám tady takovouhle zábavu umožňuje. Here she is. Davis assembled the biggest damned armored convoy ever. If that don't put the fear of God in their hearts. Jo, armor konvoj, vole, to jako to do toho kopce, to bude úplná bomba, vole. To nám výrazně pomůže. Jesus. The cold make the old wound act up. Is my nana, she broke her hip. Everyone, do I look like your nana? Now that you mention it. Kiss my frozen ass. I'd rather kiss my nana's. That's a pretty picture. Počkejte na mě, kluci. Já se úplně takhle byli ti vojáci, jako. Ty Borise Šťastnýho jsem ještě na Uxavera neviděl, ale přiznám se, že mě ani moc nezajímá. Everyone on me. Jako úplně jak byli za války ti vojáci, jak furt hledali ty suveny. Oh, fuck, good. Set up perimeter defenses. I grab some mines. Get those MGs ready. Jako dobrý nápad. Fakt mám jako. Jako já mám jako jít mini, jo. Sir, I thought we were gonna hit the artillery at Hill 493. Can't leave our lines exposed. We'll advance to the assembly point once the bridge is secure. Judge by these craters, it ain't gonna be easy. Easy's not why we're here, Private. Myslíš, že jsem to? Vole, asi jsem to nedal, ty vole. Já potřebuji, jak se pokládají miny, ty vole. Crowd's coming through the fog. Get back to cover. Defense positions. Hold the line. Firing positions. Prepare to engage. Engage. Fire. German infantry. Crowd, up ahead. German. Kurva. Coming in from the southwest. Right, cover. There is any cover. British is on the move. Contact! Third floor! Direction! Cover! Breaking for cover!
nemají by náhodou nástroje na ústupu? Concealing their movement. They're coming! Fire! SS troops! Keep firing! We're coming in! Move up! Move up! They're moving in! Fallback position! Fallback, jo, tak jako fallback je dobrý nápad. Enemies concealing their movement. They're coming! Fire! SS troops! Keep firing! We're coming in! Rearguard, keep up! They're moving in! Fall back position! Western bridgehead! Pulling back! Co to vypadá, že to je SS, ty vole? Ježiši Kriste, ty vole. Děláte prděl, ty vole, že mám jít tam jako pro tu bazuku, která je tak asi 2 kilometry. Tak já jdu pro tu bazuku, která je 2 kilometry, no. Okay. Enemy armor! Panzer inbound! Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! Takže bazooka je tam. Kde je ta bazooka, ty vole? Piči, kde je ta bazooka? Tady. Found a German rocket launcher! Good! Now hit that Panzer! Vole, já si musím napřed vylečit, než jíte pan... Kurva.
On jde Age of Bazooka, vole. Tak znovu. Panzer! Check the mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! Toto je zase fuck up, ty vole. Toto je zase kurva fuck up. Podpořit, jenom takový nápad. OK. OK. Nemáte nějaký bazuky tady? Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! I can't run! Three's coming down! Watch out! Dáme si kávu. Lehneme si na chvilku. Vyléčíme se. A jdeme na to. Tak ne. Tak znovu. Jako vy si fakt myslíte, vy čuráci, že já jsem tady proto, ty vole. Potřebuji do píči ten, vole. No to není teda moc, ty vole. Jako ještě jeden launcher? To si děláte prdel, ty vole. Jako vy nemáte ruky? Vy neumíte odpalovat bazuky? To si děláte kozy. Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! First aid kit ready! Yes, sir!
máme variantu B. No. Panzer inbound! Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! Tam vidím hovno. Střílejte, vy kreténi. Kryjte mě, kurva. Třeba mě ti pračuráci tady jako aspoň trochu pokryt. Co jsem říkal o pračurácích, co mě pokryjou? Tak ne. Kurva! Position spotted!
Jiří Tumo, ano, to hrají pořád dokola. A Jirko Dušku, ano, podporují to Polánka na prezidenta. Hele, já si jdu odpočinout na tu druhou stranu. Jo, tady třeba je míň retardovaná část našeho platu. Třeba. Ha, ha, ty vole, co toto je? Co toto je? Ty vole. Dneska to je bazooka. Viděli jste to? Tady leží bazooka. Ty vole. Ne. Ne. Kde je ta bazooka? Tady byla bazooka. Už tady není bazooka. Tady byla bazooka. Gotta be all right. Bude dobrý pohodák, tady tak dobrá. Give me the cover! Hang in there, buddy! Tady, tady byla bazooka! Co tady není ta bazooka? Co tady není bazooka? Mně se to zdálo, kdy tady hodila bazooka. Enemy armor! Panzer inbound! Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Já tě nebudu zase zachraňovat, ty vole. Yes, sir! Chci se zachraňovat pokaždé. Tady by mě zežral kvůl, ty vole. To je hrozný, ty. Enemy armor! Panzer inbound! Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Ty, jako Jirko Dušku, jako proč by mě měli odradit korupční kauzy? Jako, jenom tak namátkově... který vlády nebyly korupční kauzy. Jo, to je prostě... Tyhle, kde se tady berou ty nácci? Utočíme? Tak pojďte, utočíme, utočíme. Ale ne tady. No, hele, Dalík. Jako Dalík, no tak jako prostě ano, Topolánek měl svýho Dalíka. Určitě souhlasím a jako... No, jako... jako já nevím, jestli nám to říkal, jo, ale moje heslo... Moje heslo volím zloděje, který znám, jako... Kdyby tady má, to asi nebude fungovat, že? Asi ne. Jako bavíme se o... Bavíme se o... Enemy armor! Panzer inbound! Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! Jo, dobře, promiň. Bavíme se o kandidátu na prezidenta, jo? Bavíme se o kandidátu... Překlik. Bavíme se o kandidátu na prezidenta, který je prostě volitel. Panzer!
sir! Check for mines, grenades, whatever you can find! A já teda nevím, ale... Jediná ta věc nebyla prostě tomuto Polánkovi prokázána, jo? My jsme teda u toho. Jako teleportační bránu nebo co? Finn Launcher to Destroy Panzer, no to je skvělá rada, ty vole. Nechci umřít. Look for anti-tank equipment. Hurry! Si potřebuji dostat. Jo, já vím, ty vole, tak ten launcher je tady. Někdo zabije. Jo, ty vole, ale já jako fakt nechci umřít. Takže bazooka už tady asi nikdy nebude. Chápu správně. Ale tak děláme dobrý skutek. Třeba když budeme dělat dobrý skutky. Tak ne. Co mě stála tu lékárničku, dobrý. Vole. Kurva. No jako ten Drahoš se posral, jako to bylo úplně vidět, na tom tweetu bylo vidět, že ten Drahoš je úplně v hajzlu, protože si jako myslel, že prostě už jako se tam chystá na to, jaký bude frajerský prezident. A ten topol mu do toho hodil brutálně vidle, ty vole. Tak pojď, ty vole. Hang in there, buddy. Dva. Tohle vypadá na dlouho, teda jakoby díky za důvěru, jo? Nápad,
tohle nebyl přesně ten nápad. Jiří Tumo, hele, podívej se na Twitter Drahoše a podívej se na jeho Facebook. Včera tam zatvítoval právě něco ve stylu, jakože, že prostě je hrozný. A to samý jako zatvítoval, hodně podobný tweet měl i Fisher, jo, že jako lidi. Prostě jestliže někoho. Ježíši Kriste, tak. Musíme to tam vyčistit granátem. Prostě půjdu prostě v klidu, pomalu. A když si přebiju, tak vyleze, ty vole. A podívej se na ten Facebook, ten byl jako mnohem lepší. Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir! Ale zkusíme to tu, ne? I can't move! Tree's coming down! Watch out! Tohle nám moc nejde, že? To asi na to serem. Jo, na to serem. Lidi, já si zapálím, ty vole, přece jenom už tady jako umíráme poměrně dlouho. Necháme je chvilku hrát samotný. Zdeňásku, ale ono se to dá pustit zrychleně. Jako ty normálně na YouTube, všechno mám na YouTube a na YouTube to můžeš. Jo, to přesně, ano, Jiří Tumo, přesně tady tohle vyjádření toho Drahoše, toho distingovaného Drahoše, který prostě má všechno a najednou, ty vole, tady takováhle reakce, ty vole, launcher. Lidi, launcher je od nás 15 metrů. Tak teoreticky si z Dendásku můžeš pustit teďka na YouTube ten livestream od začátku, protože tam je ten rewind a pustit si ho zrychleně, to fakt jde. Hele, nějaká bazuka je od nás 15 metrů, lidi. Jdi do prdele, Tarnere, ty vole. Nevidíš, že kouřím? Jako ta krásná panika těch médií různých a tak jako z této Polánkovy kandidatury už mě říká, že to zní dobře. No Jirko, já bych jako si na to Polánka taky nevsadil, že vyhraje, ale prostě říkám, je to kandidát, kterýho jsem schopný podpořit. A uvažuji o tom, že bych ho podpořil jako ještě víc, jo. No, že bych třeba ten leden obětoval a jako pomáhal nějak v jeho prezidentské kampani. Fakt o tom uvažuji. Help!
tady vypadá. Jo, ty vole, bazooka je tady hned u nás. No jo, tak ty vole, pohodě. Co to stane, Skyvere? No, jako uvažuju to, uvažuju o tom. Víc, já se budu stejně v tom lednu tak trošku nudit. Takže proč ne? Ty vole, tak dá Dalíkovi milost, no a co jako? Co má být, ty vole? Jsou to kámoši. Já jako fakt nejsem přesvědčený o tom, že ten Dalík, ty vole. Tak ucí, a teďka budeme trošku útočit, jo? Pak je ten zastranej tank, ty vole. Tyhle, tady je teďka najednou bazook. Já vím, ta byla dobrá, vím. Tak já jsem tady někde viděl ještě... Jo, tady je bazooka. Jo. Tyba, tak teďka se tady neobjeví nějaký skopčák, ty vole. Vidíte, stačilo si zapálit a je to doma. Uf. OK, takže já bych si s dovolením jdi do prdele, ty vole, rally on me, ty vole. To mám rád, takovýhle hrdiny. No, jako Browning Automatic Rifle je něco, co... Hele, kde je Turner, ty vole? On má náboje, vole. Turner má náboje, vole. Tady tenhle mi dá lékárničku. Nedá, protože mám plno lékárniček. Kde je Turner, ty vole? Já chci Turnera, vole. Drž hubu, ty vole, už. Drž hubu. No, tak dej mi náboje. Kurva. Že jo, to bylo úplně easy peasy mise, ty vole. I'll follow the river with the squad to guard your advance. Assembly point will be the base of Hill 493. See you soon. Yeah, you be careful out there. Doufám, že neodejdete s těma nábojema, ty vole. Zůstaň, stůj. Ty vole. Kurva. How far to the assembly point, sir? We'll get to the base of Hill 493 soon. Just need to follow the... Díky. Aspoň něco. Ty vole, granátu máme plno. Ty jsme ani nepotřebovali. No, jako fakt jako to... Víte, jako Aleši, jako ty jsi to asi nepochopil, jo? Ale já prostě umírám jenom tak, aby byla zábava. Stay low. We have to take them down, but we're outgunned. Gotta probe their flanks. Don't let them see you. Patrol ahead. Já nemám snajperku jako ty vole. Jak se to? Jak se zabíjí potichu? Ah! Jo, zkusíme to. Jo, ty vole, pěkně. Karabinu. Chceme karabinu? Ale víte co? Jo, chceme karabinu.
Ty vole, granát, hele, ty vole, toto je prostě, toto je asasín. Možná. Tak ne, dobře, hele, Skyver, já tě poslechnu. Skyver, já tě poslechnu. A... Cože mám jako? Proč bych zrovna... Jako kurva, já nebudu nikoho coverovat, ty vole. Jděte do prdele, ty vole. Já vás budu coverovat s barem, ty vole. Proč se to falling back, vole? Advancing from the west. Ready when you are. Here they are. Ty. Ale kluci, máte nějaký memorabila? Nic. Tam už je boj? Ne. Ty vole, asi bych tam měl jít, že za nima. Hm. To je tak, ty vole. No, 4 náboje nejsou mnoho. Ale... Tady mě někdo dá náboje. Ty vole, stůj, ty krák. Bože. Ty vole, stůj a dej mi náboje. Bože můj. To je toto materiál. Trevisy, no jako Dalík byl odsouzen na základě toho, že I know you better than anyone, so I know you still got fighting. Jo, to je asi táta nebo někdo. Dalík byl odsouzen na základě toho, že dva lidi řekli, že si řekl o úplatek a on řekl, že si neřekl o úplatek, takže přiznám se. Jo, jako, to je celý, jako, jo, tak jako, já neříkám, že jsi neřekl a neříkám ani, že jsi řekl. To je prostě celý. Briggs! No, tomu se říká... Ježiši Kriste, ne, ty vole. To si děláš prdel, ty vole. Ne. Ty vole, na co jsem měl tu MG40? Jako hra mi dá MG42, aby mi následně vzala, ty vole. OK. To zní dobře, ty vole. Kam mám jít? Ty vole, find your squad, ty vole. Tak jdeme.
Tady asi nebudou žádný memora... Ty vole, tak jako proč nemá někdo nějakou zbraň jako? Do prdele, ty vole, to... No, ty vole, fakt jsem toužil mít Colt, vole, jako. No, tak ty už asi Fátana neuvidíš, ty vole. Jdem dál. Cože? Hele, parašutista. Jesus. Asi se jmenoval Ježíš. Tady máme asi zeskočit, že? To bude bolet, ty vole. Jsem to říkal. Když jsme našli lékárničku, tak ji použijeme. Ty vole, to byl náš parašutista. Zdá se mi to, nebo je černý, takže fakt možná byl Ježíš. Beretu, Aleši. No, ty vole, od padajícího kostela Morugo jsme si dostali k padajícím parašutistům. Hele, to načasení, to Jiří Tumo, načasování kandidatury je úplně úžasný vzhledem k tomu, že jako prostě to je to poslední, to je ta poslední zpráva. Jako Topolánková kandidatura je ta poslední zpráva. Takže já si myslím, že PR-ově... PR-ově to zvládl jako velice dobře. Jo, on s tím teďka... Oh, shit! Ne. Aha. Do prdele. No, tak to zmyslel špatně. Je teda fakt, že když bych už mohl, tak bych si pořídil... Ale. Jako nechápu, jak tam mohl být parašutista a to letadlo 10 metrů od něho, ty vole, jako. A do prdele. Víste, že toho skopčáka... Hele, zkusíme to. Zkusíme to, uvidíme, co to... Aha, tak neskusíme, ty vole. Já bych chtěl zkusit jednoho toho skopčáka jako podříznout ze zadu, ty vole. Jestli to jde. To mě začíná bavit. Jo. Asi mě už našli. Přemýšlím, jak se tady uklízejí těla, ty vole. Jo. To jsem vůbec nevěděl, jsem je mohl mlátit tou malou holčičkou, co jsem měl, ty vole. Trevisy, jenom já respektuju rozhodnutí toho soudu, respektuji to, že Dalík šel za to,
že Dalík šel bručet, jo, to je všechno legit, jo, a... Ty vole, já tady nejsem, běž dál, ty vole, běž do prdele, ty vole. Hope that's all of them. Tak to nebylo špatný. Jako já nemám problém s tím, že jako soud ho odsoudil, Dalík jako dneska nastoupil nějaký trest, ono to bylo nějaký komplikovaný, jo, podal nějaký dovolání, prostě pohoda. Ty vole, já jsem mistr steltu, ty vole, jako. Morugo, mistr steltu. Prostě ten les patří mě, ty vole, jako. Jo, tady vidíš ty krásný... Co to je za stromy? No, prostě jehličnatý stromy třeba a listnatý stromy. To je smíšený les, jo. Se budou divit, vole, až... Daniels vyjde, ale ty vole, tady jsou takový divný kameny, jo. Jako nechápu, na co tady, v tom kopci. A do prdele. Ty vole, tady tyhle nemůžu všechny zabít, ty vole. A nebo jo? Asi jo. Tak jo. To bude prdel, ty vole. To jsem posral. OK. Hele lidi, já si zapálím, než půjdeme zabít tam těch 10 nácků, pěkně potichu, jo, jako... Protože... jsem zmáčkl špatný tlačítko na to podřezání, no. Aleši, no, jako, chtěl bych Pietro Beretta 1942, mám pocit. Jo, víš, jako tak jako prostě... Jo... Takovou jako trošku jako spíše hysterického charakteru. Jo, ideálně teda od nějakých tady z těch pánů, kteří ji nosili tou dobou. Jo, tou dobou už ji nosili. Ale i ty české zbraně jsou velice dobrý. Ero Shinchi, to uvidíš, jako to uvidíš tu krásnou stealth akci, ty vole, jako to bude prostě, to bude úplně jako super, jo. Prostě mě tady flamuje Facebook, jakože prostě Topolánek přivedl ODSku na hranici volitelnosti, ty vole. Topolánek dostal 33%, Nečas po něm dostal 20%, já nevím, to mně nepřijde jako hranice volitelnosti, teda jako. To mně přijde jako hodně v pohodě. Mně přijde jako fakt hodně v pohodě. A mně se ten Topolánek líbí, tyjo, jako prostě přijde mi prostě, jo, já jako na tom Drahošovi, sorry, ale já na něm nenacházím nic, co by bylo zajímavého nějak.
To je Skyvere, když teda píše, že jako Stigur je zvyklý na lopaty ze stavby, mlácení lidi mu jde líp než střelba, ty vole. No dneska jsem myslel, že tam fakt budu mlátit, tyhle. To dneska mi dávali v té práci. Tyhle. Horáček. Víš co, Horáček? Já nevím, no. Jako přiznám se, že neznám Horáčkovi názory. Jo? Já jako vlastně nevím, kdo je Horáček. Jo, nevím, jak bude vypadat Horáček, nevím, jo. Když to Polánka jako si dovedu představit, bude dělat hrozný píčoviny, kdyby náhodou byl jako se stát tím prezidentem, tak to bude hrůzostrašný, bude to prdel. Ale pořád si myslím, že ty základní kritéria, který prezident má, jako tak bude nějak prostě formovat. No. No a já jako se přiznám, že já se na to dívám jako na nejlepší protizemanovskou kandidaturu. No a mě z těch kandidátů přijde proti zemanovských jako tento Polánek, já nevím, fakt jako, to je celý. Třeba tam už nechci na druhý období Knedlu, jo. Jako vážně si myslíte, že to Polánek by dal druhý pokus Babišovi? Jo, to je prostě možná dál, jo, ale jako jo, ty vole, Skyvere, jako Ježíš Maria, dejte mi trošku to, jako prostor, ty vole. To není jako jednoduchý to hrát. Nefet, no děda ti dneska řekl, co ten Heizel chce dělat, když rozkládá celou republiku. Ale přiznám se ti, že já nevím, jo, jako Topolánek vládl 4 roky a OK, prostě tady jako může se mluvit třeba o Řebíčkovi, jo, ale to je jako Řebíček, to je celý taky jako prostě kauza, která je úplně jinak než, jo, prostě to je kravina, jako, jo, a teďka věřte, že vím, o čem mluvím. Už jdeme na to. No má takovou image, no, tak jako Kalousek má taky takovou image, ale tak... No hele, musíme začít asi tím plamenomečíkem, že jo? To mně přijde jako dobrá volba. Tak to se úplně nepovedlo. To se úplně nepovedlo, OK. Ale tak plamenomečík asi necháme až nakonec. Thank you.
Tady jde jeden buzerant, tam nahoře jeden buzerant. OK. Tady jedna malá pekárnička. Co se děje, co se děje, co se děje? Aha. To bude hrozně nenápadný. Pořád v pohodě, pořád v pohodě. Fu. Ty vole. Jo, ty vole, tady jsou naši. Takže zase znovu, jo? No jasně, že znovu. OK. Takže naši jsou v tom protějším... Adalfoune, no jasně, no. Tak jako protože mu právníci řekli, že když to přizná, tak... teď. Zapomeň na mě, ty vole. Tady stojím úplně na piču, já vím, ty vole. Tady jako, asi se dáme reload, jo? A nebo ne? OK. To není dobrý. Takhle. A promiň. Ty vole, to jako, to bylo všechno? OK. Jako já mám zase otvírat dveře, jo? Hele, Tarny, vydrž tady chvilku, já se půjdu podívat, jestli z ní něco nevypadlo. Jo, přece jenom, já vím, jsem nenasytnej. Plamenovat nechci, ale tady ten... Tady jsem někde viděl samopal. Jako ne, že by na východ byl špatná zbraň, ale samopal je samopal, jo? Jako není to úplně ideální samopal, ale... Tady z něho nic není? Tyhle, toto je přesně to místo, kde bych očekával, že nějaká ta memorabila bude, vole. Tady je úplné hovno, tyhle. No tak jako. Znábojů tam nemáme, ale co už. No. Morgo, ano, bohužel tuto volbu jsem zatím nezměnil, tyhle. Jako prostě my ten pain už dojedeme do konce. Tak jdem.
Fallout Arden, ty vole. Proč mě to přijde jako hrozně blbej nápad, ty vole. Následovat zrovna Turnera, ty vole. Look too run down to provide much defense. Kraus probably abandoned it. Think they'll be back? Hope not anytime soon. Jo, to bude určitě tady opuštěný, ty vole, jo. Tady to bude určitě opuštěný. No, sir. Hope they made it to the assembly point. I'll check for supplies. Když je to opuštěný, tak se tady mrknem, že jo. No podívejme na to, granáty. To jsme sice jako úplně... Granáty jsme jako úplně nechtěli. Listen. It's water. River must be close. I'm praying our boys found cover from that artillery. We'll back them up. Don't you worry. Ty vole, Turnere, když jdu s tebou. Just gotta follow it to reach the assembly point. And then silence those guns. Sniper! He's up in that bunker. I'm gonna flush him out. Stay low. On me. Aha. No a hele jako... Aha, okej. Okay. Smoke, jasně Skyvere, uvažoval jsem o tom. Kurva ty vole. Takhle nějak, jo, jste to mysleli. Takže asi další smoke, že? A těch smouků zase nemám jako nekonečno. He got one of ours. Ježiši Kriste. See if we can reach him. I can't walk. Ty vole, tak. Somebody help me. Tyhle drž hubu, ty vole. Ale zkusíme to tady. Please help me! Help! Somebody help me! Somebody help me! We're gonna pull you in! Please sit help tight! Me. We'll get him! We need to hurry! I can't walk! I can't
can't move! Drž hubu. Tyva, teď jsem si vážně... No jistě, to si dáme znovu. To je jako... Adaufune, to je Call of Duty War... Vodno? To si děláš prdel, ty vole. Proč tady se to nahrálo? He's not alone. Jo, do prdele, my jsme ho nezachránili. Kurva. Ono se tam uložilo. He's not alone. OK. Díky za tu MP40. No a jdeme na to. Takže asi to napřed vyčistíme tady dole. Jsem si říkal, co to hážu za divný granáty. Ty vole, to je Turner zase, ty vole. Ty vole, Turner, jako na co tady čekáš, prosím tě. Sem rozhodně nepůjdeme a půjdeme se podívat. Ale myslíte si, že se trefím od... Aha. Aha. He's not alone. Tak, teď si aspoň, teď si dáme tohle. Nu, já jdem na toho snajpera, no. Ty vole, to jsem se celku lekl. Přijde jako víc zábavy. A nebo taky ne, ty vole. Grenade out! Ne, ne! He's not alone. Hele, takovej protip, jo? Turnere. Nehažte granáty do schodu, jo? No tak jako rada.
Tady jsme párkrát byli, takže tady už to trošku známe. Tak, takže tady máme co? Tady máme skopčáka hned za dveřama. Kde je skopčák za dveřama? Grenade out! Kdo, ten skopčák nebyl za dveřama? Ty vole, což to mi vysvětlete? Budeme to, ne, nebudeme tady žádnou zábavu prostě, jo? Konec zábavy. Ale a tady bysme mohli. Počkej, já jsem tady viděl, tady se něco blištělo jako kráva, ty vole. To byl jako, já jsem si, že to je memorabila. Chceme tu karabinu? Asi jo. Já jsem fakt myslel, že tady bude nějaká memorabila. A to se jenom blištilo, to jeho posraný... To je v prdeli, takový zklamání. Teda jako toto teda... No ty vole, to vím taky ty vole. Jako když jsem to celý vyčistil já, ty šuline. Počkej, já se ještě vezmu ty granáty. Jako šťouchadla na brambory, nevíte, kdy budete potřebovat. Kam se šel ten pitomec? Nic. Ty aspoň nějakou díku SS nebo něco, ty vole, já si chci dovíct nějakou památku na válku do státu, jestli to teda přežijeme. Pírsi, čau! Jasně, to jsme řešili, ty vole, a prakticky všichni se na to těšíme. Skoro teda. Daniels, we need to help our squad clear the area. You got it, sir. No, jasně, ty vole. Takže Bio Sniper, jo, Panzerschreck, ty vole. Jo,
ty vole, pěkně si ho tam podal, viděli jste to, ty vole, to je Privater Weidenminer teda, musím říct, že je dobrý, ty vole. Tady dalšího, ty vole. Já jsem mu trošku pomohl. Ty vole, asi se lehnu, ty vole, tady nějak, nějak na mě střílí! Ještě tady ještě jeden. Vylez ty. Kurva. Já mám AMA. Nechtěl umřít, jako. To byla v celku taková hloupá smrt. A když půjdu za ním, ty vole, tak on je zase někam uteče, ty vole. I need more ammo, sir! Got your cover, private! Press forward! Pěkně to odletělo. No nic, asi trošku zautočíme, ne? Vezmeme si tady. Tak, MP40 a ura! Jo, přesně takhle vypadá útok, který se úplně nepodaří. Ale hoď mi tu munici, draku. I need more ammo, lieutenant. Got you covered, private. Taky bych chtěl tady tu lékárničku. No nic, jdem dál, no. Jako tohle je cesta, jo. Tohle je cesta, akorát si musím dávat trošku pozor. Silně našel, ty vole. Tady mám pocit, že je nějaká... Na co chcete zase smoke, ty vole? Máte tam smoke? Tak hurá, hurá, pojďme. Jsi tam nechce chodit, ty vole. Daniels, squad, fall into the bridge.
No, co na to říct? Co na to říct? Prostě Daniels, jako vždycky, jo, musel zhodnotit situaci a s hrdinským pokřikem se vrhnout na nepřátele. A teďka si to... Jděte do píče, já si tady chci v klidu projít, jestli tady jsou nějaké, co? Memorabilis. ST-40, co tady mám? Tu karabinu si nechám. Vezme to, ty vole, to, je to opakovací puška, no tak jako, ale toto je zase MP-40, ty vole, MP-40 je prostě mazel. Co tady máte, ty vole? Tady jsem ještě něco viděl na zemi ležet, ty vole, kde to je? Ne, jdi do prdele, rally on me. Žádný rally on tobě nebude, vole, dokud si to tady pěkně Daniels neprohlídne, ty vole. Kurva, ty vole. Ha, něco jsme našli. Ne, nenašli jsme nic, jenom ten stůl můžeme převrátit. Ne, nenalákáš mě na ammo. Ne, dokud si to neprohlídnu, ty vole, tak seru na nějaký ammo, ty vole. Tyhle, tady je fakt úplný hovno, ty vole. To prdele. Tady je fakt úplný hovno, tady je ten. Tak kudy jsme sem vůbec vletěli? Tady má? Jo, tady ten je ten hajzel. No, měli jsme nějaké drobné ztráty. Tady něco bylo, ty vole, jako fakt nic, jako fakt, jako jo. Sty bude nasrát. Memorabilas nebudou. OK. Squad on me. Ježíš, přestaň. Ty vole, jenom co tam přijdu, ty vole, jenom co tam přijdu. Tak vylez, pojď. Vylez, vynděj tu hlavu, ty vole. Neboj se, nic se ti nestane. Ty vole, to je sklo. Ty vole, jako je skoro 10, ale... OK, trošku se zasoustředíme. Kurva, holdujte, ty vole.
to si děláte prdel, ty vole. Jako jestli to chcete přestat bránit, tak řekněte, ty vole. Ty vole, tady máte smoke, ty vole. Já jdu radši dolů, ty vole, abych věděl, kdy začnou utíkat, ty vole. To je jako, že Daniels má zase vzít, vole, tam tu bazuku a jít se o něco snažit, jo? Tak zvládli to beze mě. Oni to dokázali odstřelit tu 256 bez toho, aniž bych tam musel já jako něco nacvičovat. No tak to je krásný, ty vole. To je krásný. Kluci, to jste mě fakt potěšili. To jste mě fakt potěšili, no nic, memorabila nebudou. No asi budeme muset jít za turnerem, no. Jo, tady máme náboje. Tak jo. Tak jo. Tady si od styl se vezmeme ty. Aspoň granáty. A teďka rychle he bypassed the mill and went for it himself. He doesn't have the manpower. It's never stopped him before. He said we wait here, and that's what we're gonna do. No disrespect, sir. But what if Styles is right and Pearson did go ahead? You let me worry about that, Daniels. My gut tells me something's off. If I made decisions based on your gut, Private, we'd still be on the boat at Normandy. Exactly. You heard how Pearson's platoon got wiped out at Kasserine? Looks like history's repeating itself. It better not. I want to know what really happened there. Yeah. Přesně nevím, co se tam děje. I don't have the guts to ask Turner. But I know someone who does. Our mission is to knock out the German artillery together. But if Pearson sees an opening, he'll take it. Squad be damned. There's lidi, a storm brewing between Turner and Pearson. Já jsem spokojený. Nebyl to sice koncentrační tábor, jak jsem předpokládal, ale jako dobrý. A kromě teda drobných incidentů u mostu, jo, jako chápeme se, jo, u toho mostu s tím tankem, jo, prostě jo, problém byl, že mě nestačilo vzít si bazuku, která tam je, musel jsem vzít bazuku prostě náckovi, který s ní běžel z jejich strany, jo, chápeme se. OK, každý dělá chyby, tak si myslím, že to dneska bylo úplně na pohodu, ty vole. Úplně na pohodu, ty vole. Na pána. No, hele, já to teda ještě jednou, jo, ještě jednou k tomu Topolánkovi, jo. Tak lidi, jako mě to hrozně potěšilo. Mě to hrozně potěšilo, protože si myslím, že je to fakt kandidát, kterýho si dovedu představit, že bych volil v prvním kole a dovedu si představit, že bych ho volil v druhém kole proti Zemanovi. Chápeme se. A já asi stlumím tu hru, ne? Trošku. No, přejmě se to nechce přehazovat na talk show, tak to bude jenom takhle jako jo. Takhle jako prostě podtext. No a rozumíme si. Protože Topolánka považuji za politika a myslím si, že prezident by asi mohl být politik. Jo, vůbec by mi to nevadilo, kdyby byl politik. Navíc u Topolánka máme nějakou konzistenci, máme něco, jo, prostě něco, jo. No a Aleši Sofine, teďka probíráme Topolánka. Ano, a jako tak jsem uvažoval, že bych teda se zapojil do té jeho kampaně v lednu, protože nebudu mít co dělat,
protože budu bez práce od ledna, protože jsem dal výpověď, takže dělám jenom do posledního tohoto roku. No a tak, no. Ale mám trošku obavu, jestli potom nebudu číst nějaký blbý keci, že nějak něco, jo, prostě, že jako tamto, jo. Já zase jako si myslím, že je v celku fair, když tak nějak veřejně no Skyvere, když se dívám na ten donate goal, jo. Tak co na to říct? Že tak nějak jako veřejně jsem tu podporu jako deklaroval, jo? Že prostě já zase jako nemám problém říct před volbama, hele, budu volit toho a toho, jo, a to nic nemění na tom, že jako nevím, jo, vy sami posuďte, jestli když jsem třeba měl na streamu Piráty, nebo když jsem měl na streamu komunisty, jestli prostě bylo to nějak jako negativní, nebo něco, já nevím, jo, přiznám se, že nevím. Já si osobně si teda myslím, že když jsme třeba probírali ty programy, tak ta ODSka ode mě dostala podle mě jako největšího zdrba, protože ten její program byl úplně, podle mě, úplně na sračku, jo. Jo, jako mně je úplně jasný, že vždycky se najdou lidi, co budou, jo, to je ODSák, a on to říká, protože je ODSák, a případně ještě protože z toho má prachy, že je ODSák, jo. Jako, ale zase si myslím, že to nebude tak nějak jako většinový tady tohle, no. Napište mi, co si o tom myslíte, jo. Protože váš názor mě fakt jako zajímá. No, nemyslím si, že přijdou donaty ze Švýcarska, ty vole, šmoulo, fakt, to si nemyslím. Dobře, já bych jako fakt bych chtěl, Adolfun, já si myslím, že ti jeblo. To je, Adolfune, to je dobrý názor a uznávám, že to je netradiční, víš co, ale... Ty Bario, víš, co ti řeknu? Hele, jo, tak podíváme se, co si o tom myslí. Podíváme se třeba Fortuna. Sásky prezident, jo. Takže, jo, máme sázky na prezidenta. Ty vole, Jiří, tu moty, vole, jako, hele, ty vole, jako, přirovnání s Tomiem Okamurou úplně není to, co si myslím, že bych si zasloužil. Sázky na prezidenta. V současné době Miloš Zeman 1,6 na vítězství, Drahoš 2,7, Topolánek 5, jo. Něco mi říká, že je validní kandidát. Horáček 11, no, jako tak já si myslím, že on to pomalu asi už balí, jako jo. Takže Nazdar inkognito. No, Adolfune, já teda ti musím říct jednu věc, jo. Takový překvapení pro tebe. Mirek Topolánek není kandidátem ODSky. Nevím, jestli to víš, ale Mirek Topolánek už
dávno není členem Občanské demokratické strany. Takže spojovat kandidaturu Mirka Topolánka s ODS-kou, nevím, no. To je, jak kdyby spojoval s kandidaturu Miloše Zemana za sociální demokracii. Jo, takže nevím. A jako nemáš tak krátkou paměť, Adolfoune, hele, OK, legit, jo, ale já ti musím říct jednu fakt jako věc, která možná tě překvapí, ale prostě lidi, nekecej, ty vole, fakt ode, ty vole, tak to je krásný, ty vole, tak to mě, no, tak to je dobrá zpráva, kde to je, ty vole. Hoď mi link, ať to nemusím hledat. Teďka něco jsem chtěl říct, ty vole. Jo, lidé prostě jsou dobří a lidé jsou zlí. No, jako všichni by měli být dobří, jo, chápeme se, jo, katolík, Bůh, jo, pohoda. No, nicméně prostě lidi chybují. A já to, jako to, že a v politice se krade, jo? Jo, no tak to je, jo, výborně. Výkonná rada podpořila Topolánka. Jo, tak to je pěkný. No a Jiří Tumo, tak ty vole, v ODS se kradlo 10x tolik, ty vole, to je prostě, to jsou takový, já nevím, ty vole, to jsou takový, jako, jo, osobně si myslím, že za vlády sociální demokracie třeba za opoziční smlouvy to byl jako nesrovnatelně větší mejdan, vole, než za ODSky po volbách 2006 nebo 2010, jo. Teda jako můj názor. Ale jako, jo, OKD, etc., dálnice, D47, jo, prostě a tak dále, ty vole, jako fakt jako napsat, v ODS se kradlo 10x tolik, to je prostě, troufnu si tvrdit, že teda, jako nevím. Přesně, jak píšeš, Mouna Nešika, Housing and Construction, vole, jo, přesně. Hot.cz, Mirek Topolánek je odpad naší společnosti. Nevím, že většina lidí nevidí nesporné kvality Michala Horáčka, který je fakt dobrý. Proč jste lidi všichni tak zaslepení a nepoznáte dobrého člověka s ryzým charakterem? Zeman je ostuda národa, Topolánek není o nic lepší. Hele, legit, souhlasím, že Horáček je možná dobrý člověk s ryzým charakterem, jo. No, OK, ale já nevím, jestli to stačí. Prostě, jako, že je někdo dobrý člověk, tak jako uděláme z něho prezidenta, jo, s ryzým charakterem a píše skvělý písničky, teda skvělý texty. Úžasný, jo, ale no, on měl s tím magazínem Luj, tam to byl celku problém. On se vyjádřil tehdy o Fischerovi a jo, Fischer je žid a uhne a tam je buzná, neuhne a tak něco takového. Jako byla to taková celku podle mě úplně zbytečná kauza a prostě v Topolovi rupli saze, že už se na to může vysrat a vysral se na to, no.
Jako fakt, jako dobrý člověk neznamená dobrý politik, podle mě. Souhlasím s tebou. Já jako ostuda národa, ty vole, tak... Jako mě třeba, přiznám se vám lidi, že mě hrozně překvapuje taková... jakože... Protože jedna věc, můžete Topolánkovi, co chcete, jo. Fakt, co chcete, můžete házet na hlavu, jaký chcete sračky. Jo, ale faktem je, že ze všech politiků učinil, kromě Klause, který nás dovedl do Evropské unie, tak jako prostě tento Polánek nás posunul prostě do toho Lisabonu, jo. A jestli jako je něco víc pro evropského, tak teda mě nic jiného nenapadá. Jako. Mě nic jiného nenapadá. Jo, takže asi takhle, jako. Asi takhle. A to je z mýho pohledu trošku jako asi pozitivní bod. Přestože ten Lisabon mu teda jako vyčítám, že to tak nemělo být a děkuju Klausovi, že vyjednal výjimku, kterou následně vlády jako pěkně posrali. Jo, já si úplně... Ty vole, inkognito, ty vole, na to máme mraky času, ty vole. A Adalfoune, 2-3%, Adalfoune. Topolánek 15-17%, jo, to je můj odhad. Tedy jsem doteďka hrál, ty vole. Topolánek je symbolem ODS, podnikatelské tunelářské odklánici. Ty vole, jako... Hele, je to možný. Jo. Je to možný. OK. Jo, já pořád... Hele, já nevím, jo. Jako já vidím, co se děje teď. Jo, já vidím, co se děje teď. A... Já teda nevím, jo. No, Morugo, hodně mě nevychází ty předpovědi. Hodně mě nevychází. Ten Robejšek... Člověče, ani nevím, proč se to pokazilo, jako abych ti řekl pravdu, no. To ani nevím, ty vole. A mimochodem říkal jsem, že Piráti se buď nedostanou a nebudou mít hodně velký výsledek. Jo, jenom tak for the record, jo. For the record. Trevisy, Pavle, jak je to uvnitř ODS názorově ohledně eura? Je to přes co nejde vlak? Hele, je to něco přes co nejde vlak teď. To není téma. Jo, to není téma. A to jako z té ODSky zní v celku jednoznačně. Jo, ale zase to není nic, co by... jako bylo nějak. Morugo, je to možný. Jo, v tom případě jsem se teda šeredně spletl. Hele, inkognito. Co ta myšlenka, že prý chce Topolánek být prezidentem, aby rozdal pár amnestií? Co na to říct, ty vole? Jo, co na to říct? Jo, jako... Možný to je. Hele, a co třeba myšlenka, že Topolánek chce být prezidentem, protože už ho prostě sere, jak Babiš klejmuje celou republiku, jo? Třeba jako je to taky možnost, ne? Asi ne, no. Já vím, proč je Topolánek... Je ten bad guy, jako já to chápu, ale jako i ta tvoje varianta je možná, jo, i ta tvoje varianta je možná, nebo respektive tu variantu, co z někdy četl, jo. A jak píše Adalfound,
Nedivil bych se tomu, kdyby Topolánek dal amnestii, nebo respektive zastavil teďka nevím, jak se to jmenuje, ty vole, to není amnestie, to je něco jiného, ty vole, Dalíkovi. Jo, nedivil bych se tomu. A já si zase myslím, že se ho na to někdo zeptá. Jo, že se ho někdo zeptá před volbama, že jestli dá amnestii Dalíkovi. A podle mě on řekne ne, že nedá amnestii Dalíkovi. A teď se možná budu hrozně moc plíst a nebo taky řekne, že dá. Nebo se vyhne otázce, nevím. No. Zase, když u něj bych řekl, že je tady nějaká možnost, že když řekne, že nedá, takže nedá na rozdíl od Zemana, jo. Jestli se dostane Topolánek do druhého kola, tak to bude průšvih. Myslím, že je to jediný relevantní kandidát, který neporazí Zemana. Hele, upřímně, a jako fakt si myslíš, že Horáček nebo že Drahoš porazí Zemana? Fakt jako to myslíš vážně? Jako já si to nemyslím. Já si to fakt jako nemyslím. Jako fakt si to nemyslím. Jo, to já si nedovedu představit, že prostě ty vole Drahoš je jako já nevím, myslím si, že představa, že Drahoš porazí Zemana, je sociální bublina, jako jo, že to je, jo, to je, jo, to je prostě, jako Drahoš nedokáže oslovit absolutně lidi, ty vole, jo, jako absolutně, jo, jako, já bych ho taky volil v druhém kole, jo, já bych ho taky volil v druhém kole, kdyby byl Drahoš proti Zemanovi, tak taky volím Drahoše, jo, ale to nestačí, jako, fakt to nestačí. No a dal foune, ale hrozně moc lidí. Jako, já nevím, jestli jste si všimli. Jo? Já nevím, jestli jste si všimli. Ale Okamura dneska prakticky vyjádřil, ne jako slovně, ale hodně vyjádřil podporu Zemanovi, jenom tím, že nejde do těch voleb. A tím, že Zeman souhlasí, je protiuprchlický, protiislámský, proreferendovský, a ještě co si tam bylo, no to je jedno. Jo, takže tady tato partička, těch 10-15%, jo, Okamura, komunisti, to jsou jasný Zemanovy hlasy. Ano, bude podporovat Zemana. Takže nějakých, já nevím, dalších 20% je prostě pro Zemana, jako já nevím, jo. Jo. A u toho Topolánka vidím aspoň Adolfone, já si teda nemyslím, že tady to, co jsem vyjmenoval, je blízké ODS, jako to je kravina, jo, jako to je prostě, jako jestli je ODS protiislámská, protimigrantská, a teď se bavíme o Okamura style, jo? Teď se bavíme o Okamura style, tak to jako nemá s ODSkou vůbec nic společného. Jo, to jo, jako tady ty různý, jo, Černochová na náplavce střílející migranty a tak. ODSka, Jiří, ODSka by do prvního kola Drahoše nikdy nepodpořila. Nikdy by Drahoše nepodpořila. Protože Drahoš mimo jiné je pro hlubší integraci v Evropské unii, a je
pro... Ty vole, jako mě vypadl chat. To si děláte prdel, ty vole. To si děláte legraci. Jak to, že mě nejde chat, ty vole. Tak už jde. A jako takovýho kandidáta by ODSka nikdy nepodpořila. Jo? Jo, tady je všechno v pořádku. Ty vás jen teďka stražím, to spadlo tady celý. Já už vidím, jak hot něco píše, takže v pohodě. Jestli Piráti, víte, že Piráti podpoří Drahoše, no, jako hele, jako, jo, OK, jo, to asi nic proti tomu, jo, jako to, proč ne? Jo, Trevisy, Hoté, jo, už to čtu, ale nějak mě teďka ten chat zablbl, nevím z jakého důvodu. Nějak se tam něco na chviličku pokazilo. No v každém případě, no jako stranická podpora se přeceňuje, to určitě jo, ale hele, jako na rovinu, ten Topolánek je pro ODSku pro takových 70% voličů ODSky je Topolánek jako relevantní kandidát. Jako fakt jako je. Jo, fakt je. Není vůbec relevantní kandidát pro to klausovský křídlo. Jo, to absolutně ne. Tak já čekám, že mladý Klaus velice brzo napíše nějakou filipiku proti Topolánkovi. To jako očekávám. No a starý Klaus, ten se to taky nenechá ujít. Ale myslím si, že těch 10% určitě dostane z té ODSky. A myslím si, že dostane i prostě nějaký hlasy od těch Babišových voličů. Jo? Že ne všichni Babišovi voliči budou hlasovat pro toho Zemana. Ty vole, tak paní Drahošovi bych stan vůbec nehodnotil, ty vole. Lidi, teďka jsem zapl ten. Teď jsem zapl, jak se to jmenuje. Teď jsem zapl Twitch, ty vole, a mám zase depresi, vole. Protože Sára Holanová, ale už asi prodala vajíčka, už streamuje o něčem jiném, ty vole, takže to je v pohodě. Fakt toho Pavel Neme, fakt ho chválil, ale to ještě nevěděl o té kandidatuře, ne, ty vole. To ještě nevěděl o tom, že bude kandidovat. Jako tady je, jako vente si, že tady je velký balík jako hlasů. Já jsem četl, já nevím, tak 10 let zpátky jsem četl analýzu, kterou vydala teda z okolností ODSka, ale to byla jako politická analýza, jo, jako ta, jako, jo, chápeme, jdem dál. A tam bylo napsané, že nějakých 40% je voličů pravice, nekecám, 30% je voličů pravice, nějakých 50% je voličů levice a 20% je voličů středu v České republice. Jo? Takže
A ta pravice toho Zemana nevolí, jako. Fakt ne. Nebo nebude volit. Jo, a fa- jako pro mě fakt, jako, hele lidi, jak... Wow, no tak. No, Michale, ještě jednou. Pravice 30%, levice 50, 20% střed. Jo, ale jako pro plno lidí ten Schwarzenberg byl prostě hrozný kandidát. Jako fakt, jako. Jo, já jsem mu to taky házel jako s velkým sebezapřením. No, Jiří Tumo, a proč to nahrálo Zemanovi? Proč ta kandidatura Topolánkova nahrála Zemanovi, ty vole? Jako, ty vole, děti, jako proti Zemanovi relevantní kandidáti Drahoš a Horáček, jo? To jsou relevantní kandidáti, já se schválně podívám, kolik má ten Fischer, ty vole, ten bude mít bambilion, ty vole. No, 65, ty vole. Pavel Fischer 65, jednak u 65. Kulhánek 45. Jo. Já si nemyslím, jo. Já si fakt nemyslím. Protože pro mě s příchodem Topolánka a jako z Tiguru není málo v té společnosti. Jako co si myslíte, že je základna Drahoše? Jako co jsou voliči Drahoše? Jo? To jsou kor voliči Karla, jako to není nic jinýho. Jo? Protože ten Drahoš jako nikoho jiného nedokáže oslovit. Protože přesně jak píše Incognito, lopad je víc, jo. A teďka se vás zeptám, jestli, když ten Topolánek tu kampaň pojede dobře a když se vysere na nějaký oslovování nějakých městských liberálů a takovýhle srance, a když pojede tu kampaň na ty Zemanovy lopaty, tak mu může pomoct i ten nahej pták v tom Topolánsku, jako. Každopádně pro mě příchodem Topolánka ty volby prezidenta začaly být zajímavý, teda musím říct, že konečně to dostane... Ty vole, je čtvrt na 11, ty vole, už nebudeme střílet nácky, Skyvere. Jo. Já se hrozně těším na... já se hrozně těším na první debatu, kde bude třeba Horáček s Topolánkem. Jako fakt na to se těším, jako... Erošin, či ty jsi neviděl ty vole ty fotky Topolánka, jak tam běhá nahej po té vile Berlusconiho, jak ho nějaký paparazzi tam vyfotil? No. Hoďte Rošinči mu někdo tu fotku z toho Topolánka, prosím. pošlete odkaz na fotku. Incognito, ty vole, byl bych asi radši, kdyby ten Topolánek získal podporu od lidí a zveřejnil, kolik nazbíral podpisů, ty vole. OK.
Myslím si, že to udělal dobře. Že to udělal dobře, jo? Že tady, na tady tomhle už jako už na to vyhořel ten Horáček teďka, jo? Myslím si, že na tomhle jako ti lidi, co nasypali prachy do Drahoše teďka asi taky už si začínají říkat, že to nebyla úplně lepší investice, takže jo, přes jeho Horáček, já nevím, kolik nasypal, 10 nebo 20 míčů, jenom do sběru těch podpisů. Ty vole, Bario, ty vole, jako hlas řadového občana, ty vole, jako ten hlas se vyjadřuje v těch volbách, jo, to jako to prostě v těch volbách, pak, jo, tady máš jako podpisy, tady máš podpisy nějakých lidí, jo, a to je prostě, to je jenom to, že vezmeš peníze a jako hodíš je tak a za to dostaneš ty podpisy těch lidí. To není nic jiného, ty vole, jako, jo, to jako sorry, jo, ale to jako, Pavel Neme, no, tak jako jasně, že to pro Horáčka nejsou nějaký velký hrachy, jo, ale jo, je teda problém, že když jsem četl ten rozhovor, že ten Lobkovic to byl, podepsal toho Hanika, nebo jak se jmenuje, jo, ty vole, což je prakticky fašista, nebo já nevím, to je jedno, jo, prostě je to nácek, tak jako to je prostě hodně smutný příběh, jako jo, že ty lopaty jako jsou úplně toho, jako jo. Casper JBC, hele, už jsme hráli, ty vole, už jsme hráli. No Hanik, já si myslím, že Hanik, Michale, Hanik bude, no jako souhlas, Hanik bude ubírat Zemanovi, ale Hanik bude se v řádu jednotek procent, jo. Ale jo, OK, dobrý jednotky procenta. Jako kdyby se Zeman nedostal do druhého kola, já bych byl šťastný, to by bylo, ale to se myslím, to se nestane. Jako my teďka máme šplhat na ten kopec 493, jo. Což mě jako říká, že to bude jako pěkný oprus, jo, vyšplhat ten kopec. Bohužel Tonda Blaník se nemůže stát prezidentem a přiznám se, že kdybych si měl vybrat v druhém kole mezi Tondou Blaníkem a Topolánkem, tak určitě jako volím Tondu Blaníka. To asi chápete. Šmoulo Nešiko, ve vší úctě, jo, ve vší úctě, pokud ty vole, jako sorry, ty vole, tak jako on podepíše kandidaturu, se pod kandidaturu Haniga. Ty vole, tak to nazvi nějak jinak. Nenazvi to lopata, tak to nazvi nějak jinak, jo. Co to je, jako? Co to je, prosím tě? Co to je? Ten člověk má mandát poslance, pořádu ještě má, ty vole, a nějaký borec mu dá CDčko a on mu za to dá podpis na kandidaturu, ty vole. Tak co to je? Není to lopata, tak co to je? OK. Dáme znělku a jdeme hrát. Ne, to mě prostě úplně dorazilo, jo. To mě dorazilo. Still waiting on There's no telling what he'll do, but his record ain't exactly stellar. Jdem na to, ty vole. If you were here, Paul, I know you'd say. To zase bude pain, ty vole. Jo, my jsme pořád v tom líně, jo.
You don't mind me saying, sir. Maybe we should head to the assembly point. Not yet. Pearson will get you. Sir. Is it true? About Pearson getting those men killed at the Kazarine Pass? One day, Daniels, when you're leading your own platoon, you find out there's usually two options. Bad and worse. Přesně tak, jo. A tak je to s tou prezidentskou volbou. Špatná nebo horší, jo. Lieutenant! Got a transmission from Baker. They're gonna assault Hill 493. Pearson's with them. What? He took our guys and second platoon. Gear up! Let's move! A Adalfone ani nevíš, jakou jsi napsal pravdu, ale ne teda tak, jak jsi to napsal. Ale bych řekl, že tady tohle je... Že... To, co teďka jako je tak jako na programu, tak není úplně dobrý. Ne, to je ta volba. To je ta volba inkognito, že máš ty volby... co pak máme? Máme pistoli, tak my si vezmeme s dovolením Thompsona. Co třeba nějaký memorabilis? Nic, prostě nic, jako nedostanu už žádnou, jo? Už prostě žádnou memorabilis nedostanu. OK. Čili to oni jsou tak blízko, jo, ty vole, já se tady tak jako loukuju. Jako stejně umřu, takže jako v klidu. Tyhle. Teďka jenom se tak jako díváme na... Tyhle, odkud to sypou, tyhle. Nevezmeme si ten garant, vezmeme si ten garant, ty vole. Podíváme se, co je tady za tím kopcem. Ty vole, nestresujte, ty vole. Jo, nácek je tady, ty vole. Mhm. Ty vole, my nemáme náboje. Ještě párkrát zařvi go, ty vole, a... No, tak to víš, že si vezmeme... To víš, že si vezmeme tady tuhle pušku. Daniel Steak Game Hall, ty vole, toto prostě, to jsou fakt věci, které hrozně rád poslouchám, ty vole. No tam je MG, jo? Kde je MG? To není dobrý. Go!
FG down! Two gunners left! Ty vole, mi na takovou dálku, ty vole. Take some ammo, Daniels! Tomu říkám prostě Stigur Sniper, ty vole. Tak podíváme se, co je tady, ty vole. Je mrakyňa, to nemůžu přežít, ty vole. To jako to... Musím pomoct, jo, ale tyhle tam je nějaký nácek, že? Já jsem si to myslel. Tak to tak je, když prostě toho kamaráda chcete zachránit, no. Jako do zákrytu, jo? No tak. Aha, tak to se nepovedlo úplně. Ty vole. Mr. Snipe. Dej mi náboje. Takže říkáte smoke, jo? Tak dáme smoke, ty vole. Ten smoke úplně nepomohl teda. Teď jako prostě po mně, že? No. Ty vole, jako, proč jako vždycky tady dostanu takovou nálož, ty vole? Stop!
Move! Move! Produce some ammo, sir! Got you covered, Private! Take out those gunners! Go! One more MG! Take him out! One more MG, ty vole. Dele. No, máš to blbě savenutý, ty vole, tak já jsem si to rozhodně nevybral, ty vole. No nebudeme forward, ty vole, se tady vrátíme, ty vole, a najdeme si kurva lékárničky a tady takovýhle věci, ty vole. Zapomeň na to, že půjdu forward, ty vole. Se posral asi. Si na ten kopec běžte sami, kreténi, ty vole. Předpokládám, že tady někde jako je hozená snajperka nebo něco, ty vole. Co to je? Drž hubu. Mám tak, ty vole, náladu tady na toto. Daniels, come on, furt, ty vole, jako. Daniels, si vykopni dveře, ty vole, Daniels, si dones mu jídlo, ty vole. Ale co pak to tady máme? No podívejme na to. Jo, jo, jasně, jasně, jasně. Au. No, užijte si to chvilku beze mě, ty vole. No. Memora byla žádný. Necháme si tady tohle, ty vole. Toto je. Jo, porád. Jako dokud tam nepřijdu, tak stejně nepůjdete dál, ty vole. Neřuji. To na mě mohlo platit tak v Normandii, tady tohle. Ty vole, není tady nějaká, ty vole, třeba ta karabina s tím dalekohledem, aspoň do prdele? Asi ne, co? Ty vole, vy jste tady partička teda. Pearson, what the hell were you thinking? I'm staying on mission. Ty vole, jako mini, jo? Tak jako vsadíte se, že on jako zakopne a pak to tam ponesu já? Vsadíte se? Yes, sergeant. Já už to vidím, ty vole. Ježiši Kriste, tak jo. Vůbec se mi do toho nechce, protože už vidím, jak... Keep your head down and go! Lay down fire on that MG! Move up! Go, go, go! Covering fire! MG fire interrupted! Should I go? Ale ještě ti tam hodím kouřáček, ty vole. A ještě jeden kouřáček. Tak, jo. Si dáme lékárničku, teď vezmeme granátek. Ne, to jsem nechtěl takhle. Aha, musíme mít nabito. Takhle nějak. Kurva. Dobře. Vidíte to, co já? Jasně. Já jsem vám říkal, že on toto. Já jsem říkal, že on to ztratí, ty vole.
Přesně jak jsem předpokládal, ty vole. Přesně jak jsem předpokládal, že ten kretén zakopne. Aha, já ho musím poslat dál. Běž, ty blbečku. Jo, ty vole, to je teda bomba, ty vole. Není to safety, šuldo. Co já ti řeknu, až to bude safe. Ty vole, toto je... Běž, ty vole. Ty vole, jo, jako... Co jsem říkal, ty vole? Co jsem říkal, ty vole? Drž hubu. Ty vole, to jsem trochu nepochopil, ty vole. Okay. Nemáte tady nějaký memorábilej? Proč tam lezu zase já? We executed the mission. How many? Our instructions were to take this hill. You should have waited for there us. There wasn't time. What about our... We had orders! The hell with our goddamn orders! Do you think I wanted any of this? We are cogs in the machine, Joseph. We start going our own way... Víte o tom, že já jsem tady, jakože se na vás dívám, jak se tam bijete. Our men! When did you forget? Those 150s are still firing on our position. Morugo, on se z toho dostane, ty vole. Taking them out. Daniels, artillery is ahead. Get that door open. No, Daniels, jo, jako ty si tady dobijou a Daniels si běž nám otevřít dveře, ty vole. Jako víte co, ví šulíni, vole. Už mě to nebaví tady tohle, ty vole. Už mě nebaví, ty vole, dělat jim tady pohunka, ty vole. Nemáte někdo granáty? Ještě nemáte. Nenapadlo vás, že to jde třeba obejít, abych nemusel otvírat ty dveře. Nenapadlo vás to. Aha. A to jako já mám jít destroy tu auto. OK. To zní. To je jako můžu někam napsat, že mě šikanují v mý jednotce? Jo, ten má ten, ty vole. Jo, smoke byste chtěli. No nemám smoke, ty vole, kde bych ho vzal do prdele. Jo, ty máš smoke, Steelersi, kde jsi? Dej mi smoke, ty vole, dej mi granáty. Šup. Výborně, ty vole, to je užitečnej. Tak chcete smoke? Hele, tady máte smoke. No ne úplně ideální smoke, ale tak jako víte jak. Život není dokonalý, ty vole, teďka tady budou... Vidím úplný hovno v tom smoku, ty vole. Tak to třeba takhle, vole. Tady nějaká díra, ty vole, tak tam přihodíme radši gra... Ups. Ty, oni mají normálně brokovnice, ty vole. Oni mají normálně brokovnice.
Já nevím, jestli si nemám vzít brokovnici. A nebo lékárničku třeba. Jo, jasně, ty vole. Jako proč všechno musí dělat Daniels? Tady nemáte jiný ty? Tak když... Proč jsem tam jako zůstal? Ale já se vylečím. Co je tu kuvato stigur? Cože? Jsem nepochopil. Ale co třeba zkusíme granát? Nasralo je to. Plamenomet, že bysme si... A takhle to máte, když se rozplýváte nad dárkama. Já si dám tu lékárničku. Jako zase první. Kdo jde první? Stigur. A tady čeká jeden za dveřama, ty vole. Podívejte se na to. Jak mu tam mám šlehnout ten granát, aby se mě to... Já ho zastřelím. To mě přijde jako taková rozumná volba. Můžete mi vysvětlit, jak přežil ten granát? To mě trošku jako nasralo, ty vole. A víš, že jsi tady, vole. Víte co? Proč ne? Teď to vybuchne! Jo! To, sorry, ale měl jsem z toho tak trošku radost. Předpokládám, že teď mě to popálí, když tam vlezu, vole. Jak to, že... Ty vole, jako fungujou na ně ty granáty? Já když tam vlezu, ty vole, tak... Dobře, hele, zkusíme ještě kouřák, ty vole. Ty vole, nevím, co s ním mám dělat? Já kurva nevím, co s ním mám dělat. Rado, že se mi to tak hezky daří, tady ta střela. Tyve, to je poprvé, co se mu podařilo mě trefit. Ty vole, on má brokovnici, ty vole, on má brokovnici a je prostě, ty vole, tady je ten, tady. On má brokovnici a je tam za rohem, ty vole. Já kurva nevím, co s ním mám dělat, ty vole.
Jako já bych si teoreticky mohl vzít taky brokádu. Se mě nějak zabil. Daniels, I got ammo. No tak dej mi ammo. I need more ammo, Lieutenant. OK. Tak ani nevím, jako proč se to 15krát nepovedlo a teďka se to povedlo. Hele, ale nebudeme nadávat, když se to povedlo. Co je tady venku? Jasně, chcete otevřít dveře, kluci? Otevřu vám dveře. Já už jsem jako tak zvyklý. A do prdele. Kurva. Závislost na morfinu, ty vole. Ale asi serem na tutu a vezmeme si. Co je tady tohle? Říkal tady někdo medkit? Kde někdo říkal medkit? Vyklidni se, ty vole. Ještě neřekl bych, že to bude clear area, ty vole. Hey,
Teď je to clear area. No. Jo, tak. V klidu, ty vole, v klidu, nekřič na mě. Hele lidi, víte, co bych chtěl? Chtěl bych nějakou memorabili. Jako aspoň jednu, jako chci toho tolik. Medkit. Jako to tam nedokážete narvat, ty vole, to zipo někdo jiný? Aspoň třeba do jednoho, tady jsou dvě děla, ty vole. Takže byste to jedno zničili někdo druhej, ty vole. Není to možný? Není, že jo? Tak jo. Jo, otevřete, narvete to do toho, ty vole. Jo, a zavřete, ty vole. Je to jednoduchý, kurva. Jo, a vybuchne to. Jo, jako já mám toho... Jasně, ty vole, jako úplně v klidu. Takže jako přesně, děvka pro všechno, to říkáš velice dobře. Něco mě říká. Ty vole, to je jako... Hmm.
dobrý. Pearson and I will draw its fire. Daniels, you plant a thermite on the back. Now move! Strach tady. Co tady já cítím, moji kamarádi, ty vole? Vole, proč nemůžu tady kurva vyskočit do prdele? Uhni! Tak to zkuste zvládnout, já jsem teďka udělal tygra do prdele. Fuj. Chcete třeba taky bojovat? Já vím, že to je pro vás novinka, jakože že Daniels to jako zvládne, ale aspoň táhni do prdele, ty! Lidi, já si zapálím. Já si prostě zapálím, protože musím říct, jako já vím, že jsem jenom člen tady tohohle týmu, jo? Že jsem člen tohohle týmu a že jako bych měl prostě poslouchat ty rozkazy a jako, jo, chápeme se, jo?
ale teda jako s takovouhle tupou, to jsem ještě nedělal. Teda. Aleši, Milada, člověče, Milada, film Milada byl hrůzostrašný. Film Milada byl prostě fakt silný pro mě a jako... Řeknu to asi tak, Milada Horáková není moje oblíbená historická postava, protože Milada Horáková byla socialistka a Milada Horáková třeba byla ta, co navrhovala Lex Schwarzenberg, jo? Což znamenalo zestátnění prostě třeba majetku Schwarzenbergu. Protože ten majetek byl velký, tak ho bylo potřeba zestátnit, jo? A takže jako prostě Milada sice nebyla bolševik, ale jako byla jako prostě hodně jako close, jo? Nicméně bojovala proti tomu, co tady bylo, nějakým způsobem a prostě ti zmrději za to pověsili. Já jako... Ten film byl prostě tady v tomto hrozný. Jo. Jako, promítal bych to Semelovi, až se dostane do pekla. I když jí by to asi nevadilo. Ty vole, 11 hodin, ty vole, musíme to tady rychle vyčistit, ty vole, protože tady s těma pitomcema, co mám kolem sebe. Ah, jo. Skyvere, co? Ne, jako já, počkej, Milada, film Milada z mojí výpovědi nemá nic společného. Ve stínu, to mě trošku přibliž. Jo, to je o tom, víš, jak chcou udělat ten proti těm Židům, ten... To spiklenecký centrum, to je ono. Jo. Ale ne, tak Skyvere, víš co, já jako pořád mám ten smysl pro povinnost. Jo? To jako u mě neznamená, že když jsou ve výpovědi, že na to seru. Jo? To zase jako... Já neodcházím z té práce, protože... Je něco špatně v té firmě, nebo jo, tak, ale spíš proto, že už jsou prostě unavený. No jako naopak se snažím, aby když odcházím, tyhle jsem to řekl měsíc dopředu v té práci a tak, a snažím se, abych prostě odcházel a jako nebylo to tam nějak jako, jo, ono, jako to bude, jo, protože Stigur, chápeme se, ale aby to bylo co jako nejvíc v pohodě ten přechod. Ano, přátelé, vy to nevíte, já jsem končím v práci k poslednímu tohoto roku. To máte z toho, že se nedíváte na záznamy streamů. Hele, v plánu, co mám v plánu, to je úplně jednoduchý. Nemám v plánu vůbec nic. Jo, nemám v plánu fakt vůbec nic. Fakt, jako vůbec, já potřebuju, ne, rozhodně ze mě nebude youtuber, ale já potřebuju prostě oddech, jo. To prostě je, to je moje, to je základní motivace, jo, že už jsem hrozně unavený a
a prostě potřebuju si odechnout. A jako udělám nějakej life change, jako udělám. Tak jdeme pokračovat tady s těma pitomcema, vole. Tyhle, co to tam nabíhá, ty vole? To je blbý místo, kde ležím teda. Tady teda ne, tady ne, toto je špatně. Budeme tady za těma našima kreténama. Že tam pořád jezdíte, jako já mám ještě jednou na ten tank dát ten termit? To si děláte prdel, ty vole. To nebyl dobrý směr. Cover!
No, tak mám takový nápad, jo, že zkusím zakempit tady. Tady budu mít aspoň krytý záda. To asi střílí ten tygr, že? Tam moc nemáme teda. Nějaký nápady, ty vole, co tady dělat? Fakt jsem měl pocit, jako když se mě podaří jako narvat termi do tygra, ty vole, že... Zabij nácky, ty vole, to zní jako dobrý plán, ty vole. Se přesně neuvidím, ty vole. Jo, stoupněte si tady. Jo, ideální. Ideální. Kreténi, ty vole. Kryjte mě aspoň ty záda, ty vole, aspoň ty záda mě kryjte, ty vole. Já vím, že chci hodně, ale zkuste to, kurva. Vyleze spoza toho strobu.
Kam mám jít, ty vole, aby moji vlastní bratři ve zbraní? Mě jako... Třeba přes nohu, ty vole. Co mi říká, že trpělivost růže přináší. Nebo uvidíme, co nám přinese. Já bych potřeboval toho blbca, co tady má tu lékárničku, teda jako. Hlavně prostě neumři tak, ať přes tebe nevidím, ty vole. Tak už víme, kudy má je to cesta, jo? Proč tam lezl, ty vole? Proč tam lezl? Trošku blízko.
Nechoď tam, ty vole, zabijou tě. Mackej, mackej, ty vole. Tyhle, jako už jednou jsem ti na to skočil, tyhle, jestli si myslíš, že ti na to skočím znova, tak zapomeň, tyhle. Jeden mi řekl, že ten tygr mě asi ví, tyhle. Jak vidíte naši situaci, přátelé? Špatně. Kde jsi tam kurva vzal? No, přátelé, 23, 25. Dohrajem to jindy, ty vole. Dohrajem to jindy, protože ty vole, už je čas, už je čas. Hele lidi. Díky, že jste se dívali a já opět, zkusíme opět ty titulky, tyvo. Já bych hrozně rád jako tady na závěr pustil titulky, ale musím říct, že mi to teda vůbec nefunguje, vole.
OK, restartl se chat. Takže lidi, to je pro dnešek všechno a dáme si znělku a dobrou noc. Takže zítra normální stream od 8. Uvidíme, co budeme hrát. Asi dohrajeme tohle nebo Dark Rest. No, ještě uvidíme. Hele, uvidíme. Tak jo. Zatím se mějte a čau.